Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu bych se chtěl podívat na další zajímavé téma, tentokrát s dalším známým investorem s knížkou Bohatý táta, chudý táta a samozřejmě mnoho dalších, s Robertem Kiyosakim a jeho názor na současnou situaci a co bychom v současné situaci podle něj měli dělat. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Podíváme se na článek z poloviny března o Robertu Kiyosakim a jak vidí současnou situaci. Jdeme na to. Vidíme zde článek, Robert Kiyosaki opět naléhá na nákup bitcoinů, ale nejenom bitcoinů, ale i například zlata a stříbra jako útok, nebo tedy jako druhou možnost proti boji, proti falešným penězům k invazi nemocné ekonomiky, kterou už jsme i nedávno viděli. Co se týká samozřejmě kolapsu některých bank a opět musel Amerika vlastně a federální rezervní systém opět napumpovat další peníze do ekonomiky, které jsme samozřejmě neviděli, ale ty banky je viděli, nebo minimálně ti střadatelé, protože vlastně všechno, co si nastřádali, vlastně dostanou zpátky. Poté, co tři velké banky se sídlem ve Spojených státech, Signature Bank, Silicon Valley Bank a Silvergate Bank, všechny během krátké doby skolabovaly, Robert Kiyosaki varoval před vládní záchranu a doporučil nákup dalších kryptoměn, v tomto případě bitcoinů. Konkrétně Kiyosaki, který je autorem právě knížky Bohatý táta, chudý táta, předpověděl, že více falešných peněz, tedy opravdu ničím nekrytých, napadne nemocnou ekonomiku. Protože záchranné balíčky začínají v reakci na velkou finanční krizi, průmysl podle jeho příspěvku na Twitteru z veřejněného 13. března, který mám přeložený zde. Další falešné peníze na invazi nemocné ekonomiky doporučují stále stejnou reakci a to koupení gold, zlato, S, silver, stříbro a BC, bitcoin, opatrujte se nebo držte se nárazové přistání vpředu, že tedy přijde nárazové přistání. Připomínáme, že autor již dříve silně kritizoval fiat měny, jako je americký dolar, a označil je za falešné peníze, které by přispěly ke konci amerického impéria a nyní znovu vyzval všechny, aby nakupovali více bitcoinů, zlata a stříbra jako alternativu, když zopakoval svá dřívější varování o nadcházejícím nešťastném přistání ekonomiky. My se podíváme, co jsou to peníze nebo jaké funkce by měly peníze mít, minimálně z minulosti, a opět si pomůžu právě umělou inteligencí, v tomto případě chat botem opět od OpenAI, kde tedy jsem si napsal základní funkce peněz. Takže nejdůležitější jsou tři, máme tady tedy čtyři funkce směnného prostředku. Peníze umožňují výměnu zboží a služeb bez potřeby barterového obchodu, tedy bez potřeby, že bych vyměňoval já například svého koně, kterého já normálně chovám, za vašich, já nevím, tři, čtyři třeba ovce, protože potřebují ovce na maso, případně na vlnu. Dále funkce měřítka hodnoty, takže měřitele hodnoty. Peníze umožňují měřit hodnotu zboží a služeb v jednotkách, takže opět nemusím měřit toho koně prostřednictvím ovcí, prostřednictvím soli a tak dále, ale vím, že máme takovéto pravidlo, kůň bude stát, nevím, $1000, $1000 a tak dále. Funkce uchovatele hodnoty, na to bohužel jsme v současné době, co se týká všech vlastně vlád, zapomněli uchovatele hodnoty, protože jestli si vzpomenete ještě na ten graf, co jsem ukazoval i na YouTube do komunity, vlastně dolar ztratil od vlastně odstřižení od zlata, tedy konec zlatého standardu, přibližně skoro 90, přes 90% své hodnoty, takže opravdu bychom si za něj teď, za ten 1 dolar,
nakoupili právě o hodně méně, spíš skoro nic, právě v současné době, kdyby jsme ho měli z roku 1980, nebo kdy byl odstřížen ten zlatý standard. A poslední funkce platebního prostředku, peníze umožňují provádět platby a usnadňují obchodní transakce. Ano, ještě jedna vlastně z dalších těch pravidel je, že se můžou dělit na menší tedy jednotky, že opravdu těch peněz prostě můžeme mít více, máme mince, můžeme rozdělit, dříve byly zlaté mince, stříbrné a tak dále. Co jsem ještě zadal, tak to bylo zajímavé, a to je inflace v Římské říši, co vlastně bylo zapříčiněno a je to vlastně, nebo čím vlastně byla zapříčiněna, a je to opravdu tím, co děláme v současné době i teď. Inflace byla v Římské říši významným problémem, který ovlivnil hospodářství a společnost. V době Římské říše se však vyskytlo mnoho faktorů, které vedly k inflaci. Jedním z hlavních faktorů bylo zvýšení množství mincí v oběhu, což je to, co v současné době prostě máme. Kvantitativní uvolňování, my už nemáme zlaté mince, že bychom si z toho aspoň mohli něco udělat, šperk a tak dále, pouze papírky, takže si s tím můžeme maximálně zatopit. Tedy římská vláda často razila nové mince, aby financovala své armády a své projekty. Takže myslím si, že i z tohoto zajímavého důvodu je rozhodně ta umělá inteligence, co se říká tohoto chatbota, zajímavá. Jdeme zpátky k článku, kde tedy mezitím právě ministryně financí Jelenová vyloučila možnost záchrany federální vlády pro investory SVB s odvoláním na ponaučení a reformy zavedené na předchozí finanční krizi, nebo předchozí finanční krize, ale také uvedla, že regulátoři se starají o vkladatele a pracují na setkání a jejich potřeby. Koncem ledna Kiyosaki varoval před drsným přistáním pro svět vedený prudce rostoucím špatnými zprávami, bankroty, nezaměstnaností, bezdomovectvím a krizi v důchodu, a současně vychvaloval dobré zprávy v podobě výhodných nabídek všude kolem zlata, stříbra, bitcoinu, které jsou prej k nezaplacení. V polovině února učinil chmurné předpovědi, přijde obří krach, a varoval před pravděpodobnou depresí, protože federální rezervní systém byl nucen tisknout další miliardy ve falešných fiat měnách, přičemž znovu chválil zlato a stříbro a bitcoin jako alternativu, předpovídající, že prvky kryptoměn by mohly do roku 2025 dosáhnout ceny až 500 000 dolarů. To upřímně nečekám, spíše beru kryptoměny, zlato a stříbro jako alternativu k našim fiat penězům, takže každý si myslím, že bych měl část mít, aby byl právě připraven, kdyby se opravdu cokoliv s fiat penězi právě, nebo spíše s fiat měnou staly. Nemusí to být samozřejmě pouze kryptoměny, můžete jít do zlata, stříbra, ale kryptoměny po jejich prostudování jsou asi ten nejjednodušší, tedy možný, tedy možnou cestou, co se týká tohoto. Samozřejmě zase nemůžete si na ně šáhnout, musíte si opravdu o nich něco nastudovat. Samozřejmě žádná rada, nebo tedy tento poznatek z daného videa není investiční doporučení, tak jako není investiční doporučení tento článek od Roberta, nebo výňatek od Roberta Kiyosakiho. Varoval také před hladověním a následnými sociálními nepokoji, které by mohly následovat po tomto ve velkém finančním krachu, a také vyjádřil obavy, že rostoucí inflace vyhladí 50% americké populace, jak právě uvedl v dubnu roku 2022. Takže velice zajímavá informace, tento tweet je z 13. března 2023, kde nám tedy Robert Kiyosaki radí, že bychom měli opravdu od těch fiat měn se ne držet dál, protože stále potřebujeme jako právě prostředek směny a jakýkoliv nákup, ale měli bychom mít i nějakou tu alternativu k tomuto vlastně k této celosvětové ekonomice, nebo tedy k těmto fiat penězům, což právě můžou být například bitcoin, zlato, stříbro, ale samozřejmě ty spíše máme z jiného hlediska, spíše bych řekl, že ty kryptoměny, případně papírové zlato a stříbro, může být taky podobně jako kryptoměny velice rychle směnitelné. U toho fyzického kovu to zas tak jednoduché není, nebo rychlé to tak rychlo všechno změnit. Takže
To je tedy z dnešního videa všechno. Velice zajímavý názor Roberta Kiyosakiho, který je známý hlavně investováním do nemovitostí. Bohužel v současné době jsou ty nemovitosti minimálně v České republice, ale i v dalších státech Evropské unie prostě hrozně vysoké, proto i v Německu, ve Švýcarsku samozřejmě je hodně oblíbené nájemní bydlení, že tedy my obyčejní lidé bydlíme v nájmu a nekupujeme si vlastní nemovitosti i za takto prostě už přemrštěné ceny a uvidíme, zda se to opravdu i v České republice trochu překlopí, nebo stále budeme i za toto vysoké ceny, i když při například nízkých hypotékách nakupovat nemovitosti prostě a právě stále tu cenu držet, případně ještě zvedat nahoru. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud byste mě chtěli podpořit nějakou symbolickou částkou, tak dole pod videem mám číslo účtu, kde mě můžete podpořit. Těm z vás, kteří už mě podpořili, moc krát děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, co si o tomto tématu myslíte vy a zda máte i vy, nebo minimálně o tom přemýšlíte, mít nějakou alternativu k fiat měnám nebo k fiat penězům, spíše bych řekl fiat měnám, zda opravdu něco máte nebo máte všechny své prostředky aktiva pouze v nějaké měně, případně třeba i diverzifikovaný podle různých měn, dolar, euro, české koruny například, a používáte je na investování do aktiv, jako jsou akcie, nemovitosti a tak dále. Rozhodně vám za to budu vděčný. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschranou. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.